Ahoj děti. Dnes se podíváme na stranu nadepsanou do 4. Začneme prvním cvičením a společně si přečteme zadání. Tak pojďme na to. Říkej, přečti a napiš. Tak si nejdříve řekneme, představíme si děti, které jsou na tomto zimním obrázku. Tak začneme tady zleva. Hokej tady hraje a vy to přečtěte jeho jméno na hlas. Pepa. Dál tady vidím několik dětí, které také bruslí, ale hokej nehrají. Takže tenhle ten chlapec se jmenuje Adam. Vedle něj bruslí Dáda, která se drží za ruku s kým? Jak se jmenuje ta holka? Ida. A další bruslařka je tady vepředu a ta se jmenuje Dana. Tak, fajn. No a tady ještě máme další. Vzadu na saních jede Eda na lyžích jede Dan a na pekáči David. Představili jsme si všechny děti, které jsou na tomto obrázku a přistoupíme k plnění úkolů. Podíváme se nejdříve tady do toho prvního sloupce. Máme tady obrázky dětí, jejich hlavičky, takže se podíváme, kdo je tento chlapec. Obrázek je tady a tento chlapec se jmenuje takhle. A to vy napíšete sem. Podíváte se na dalšího chlapce a jeho jméno napíšete vedle. Rozumíte tomu? bezva. Takže udělejte ten první sloupeček až sem, přerušte video, potom se vraťte a podíváme se na druhý sloupeček. Držím vám palce. Skvělé, jména dětí máte vypsaná, kontrolovat budeme až úplně na konci. Nyní se podíváme na druhou část toho úkolu. Přečteme si, pojďme společně. Adam jede a pozor na předložku se slovem. Na bruslích. Takže se podíváme, jestli je to pravda. Adama tady máme a podíváme se na jeho nohy. Ano, má tyhle úplně stejné brusle. Budeme pokračovat dál. No. Tady už není nic napsáno, ale jsou tady sáňky. Kdože jede na těchto saních? Sáňky jsou tady, na nich sedí tenhle chlapec, který se jmenuje uh -huh, Eda. Výborně. Takže se dopíšete. Eda jede na saních. Rozumíte? No a podobně to uděláte s lyžemi a tady s těmi bruslemi. Tak prosím, po druhé přerušte video, vypracujte a vraťte se. Tentokrát to všechno pěkně zkontrolujeme. Opět vám držím palce. Tak výborně. Takže nyní slibované řešení. Otevřu ho. Zkontrolujeme nejdříve děti. Tady ten chlapec, ano, to je Adam, máte. Podíváme se sem, tenhle chlapec. Dan, to máte také. Zor, fialová bunda, čepice. Ano, to je Dana, to máte také. A ještě tady je Eda, máte. Výborně. Tak, první řádek, Adam jede na bruslích, to bylo doplněné, to patří k tomuhle. No a teďka ty sánky. Sánky máme tady. Řekli jsme si, že Eda jede na, na saních. Máte? Výborně. Tak a teďka liže. Lyže má na nohou chlapec, který se jmenuje Dan, a vy jste doplnili: Dan jede na lyžích. Máte to tak? Výborně. No a ještě tady máme tyto bruslé. Ty vidím na nohou této dívky. Ta se jmenuje Dana. Takže jste doplnili. Dana jede na bruslích. Máte? Aha, někdo je velice dobrý pozorovatel. Tohle je správné řešení. Ale tady ta dívenka má podobné bílé brusle. Takže kdyby tady někdo měl napsáno: Dáda, jede na bruslích. Tak je to taky dobře. A za mě možná ještě větší pochvala, protože tento žák, který to napsal takhle, má velice dobře vyvinutý pozorovací talent. Výborně, gratuluju, toto cvičení se nám moc povedlo.